Jaké slovo se nám schovává ve slově pampeliška? Liška, ano. Už nemáš A? Podívej se do toho žlutého, do té žluté krabičky. Tam bude určitě A. Další chceš? Dobře. Kdo má slovo narciska i pampeliška, složí slovo tulipán. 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 A jaké slovo slyšíme ve slově tulipán? Pán, výborně, je tam ještě schované slovo pán. Výborně. Prosím. Tak a nenašla jsi tam? A tulipán? No, jdi se tam podívat dolů, tam budou písmenka. Tulipán. Tulipán. Výborně. Tak, ukaž Tomášku, co jsi už složil. Narciska, výborně, pampeliška a teďka tulipán. Pozor, tu. Už to máš. Výborně, Pepčo, výborně. Ano. Tulipán, výborně. A kdo má i tady to slovo složené, tak složí poslední a to bude Petr Klíč, výborně, Petr Klíč. A jaké slovo se nám schovává v názvu kytičky Petr Klíč? Petr a Klíč, tak, ano, Petr Klíč, jarní kytička. Název poslední kytičky, kterou umíme, ten název, který umíme složit. Tak ukažte, jak jste to holky složili. Ukažte. Petr, pozor. Petr. P-E-T-R. No, půjdeme se podívat i na Teresku. Výborně. Tak ukaž, Teresko, jak seš na tom. Výborně, tulipán a poslední Petr Klíč. Ano, tak šup, najdeme.